Tak zdravím vás z dnešního videa. Dneska tady máme speciálku. To budou piráti v téhle tyči s vodou. Je to teda hodně vysoký. Má to asi nějaký 1,30 m. A budeme to hrávat piráty. A dnešní video bude taková testovačka, protože budu podlohy natáčet úplně do plnejch. Takzvaně má úplně tu nejvyšší kvalitu, co jde. Tak doufám, že se to nějak povede. A my jdeme na to. Tak já si doplním tyč a půjdeme znova. Takže tyč opět přeplněná vodou a jdeme na to. Mám tu tři piráty poslední. Já to zkusím vystřelit úplně do mrtě. Tak to bylo střílení vody z tyče pirátama.